Čus, čus, mé jméno je Chachar John a chci vás přivítat u sledování dalšího dílu z mé rozehrané série na české mapě. A už ani přesně nevím, co jsem všechno dělal v minulém díle, ale prasata jsou navozené, mám tam těch 60 prasat a vím, že jsem je nějakým způsobem odbýval, že jsem tam nějakou vodu vozil, to mají tady, mají tam slámu. A hodil jsem tam pšenici, co jsem měl zbytek v síle, a hodil jsem tam zbytek řepky, co jsem měl v síle. Ale zjistil jsem nemilou věc, že ty prasata potřebují všeho strašně moc. Jo, tu máte, jo, vidíte 10 000 pšenice a je to tak ani ne čtvrtina, je to tak pětina toho baru, takže já si myslím, že tam vejde takových, když je to pětina, tak si myslím, že těch 50 tisíc by tam, 50-60 tisíc tam vejde, té pšenice nebo té řepky. Ty sojové boby, co jsem namlátil, jim tam dávat nebudu, protože prostě nebudu dávat to nejdražší, že? To už radši vypěstuju další řepku a dám jim tam potom tu řepku. Brambory a cukrová řepa, k tomu se nějakou dobu nedostanu, bohužel. Ale bez toho se dá docela obejít, protože to dává jenom 5%. A hlavní je ta kukuřice. Na tu se jdu teďkom vrhnout. A musím si pořídit lištu na kukuřici. Tak a tady tenhle ten, počkej, tenhle ten je na TX32, jo, takže tuhle tu potřebuju koupit, OK. Tak. A jdu na to. Musím tady naskočit do kombajnu. Nahodím to. A jedu. Jo, vlastně nejedu, ještě musím vzít tu lištu. A ta je tady. Kombajn jsem po tom, jak jsem dosklízel ty sojové boby, tak jsem ho pěkně umyl, zeservisoval. Dotankoval, je připravený prostě na další práci, na další sklizeň. A tady tohle to bude trošku náročnější, protože ta lišta je jako docela hodně úzká. No tak vem to. Tak a je tam. Kukuřici jsem ještě v 19 nemlátil, tak jsem zvědavý. Teda vlastně mlátil, jo, v misích. V misích jsem ho i mlátil, ale těma největšíma kombajnama, takže to jsem na to dával většinou zaměstnance a já sám jsem s tím nejezdil. Teď je to taková moje premiéra, že si jdu vyzkoušet. Je, tady jsem ještě nechal, jo, aha, tady jsem ještě nechal traktor, no já jsem nějakou dobu teď nenahrával, tak jsem trošku zapomněl, kde jsem skončil minule, ale to vůbec nevadí. Pole je sklizené, to je třeba skultivovat a přemýšlím, co dál. Budu potřebovat určitě nějakou pšenici a řepku. Takže já musím tady na tady tohle velké pole asi vysát znova řepku. A tady na to malé, až ho sklidím, tak tam vyseju pšenici. Jo, abych měl pro ty prasata krmení. Prakticky pro mě teďka není vůbec důležité, jaká je výkupní cena, protože jak to proženete prostě prasaty, tak vám je jedno, za kolik se to vykupuje. To maso bude mít pořád stejnou hodnotu. Tyjo, no, tady tenhle ten most bude ořešit, potom projet s nějakým tím větším kombajnem. To vychází fakt na těsno. Tak, ale to ještě není ono to pole. To je ještě kousek dál. No, jsem zvědavý, jak ty prasata ponesou, jestli se to vůbec vyplatí. Jedno prase prodám za tisícovku a kdyby, dejme tomu, třeba za 2-3 dny se to naplnilo, ta vlečka, těch 9 nebo kolik jich tam vešlo, 12, myslím, že 12. Prasat, tak by to bylo super. No. A dívám se, že ta kukuřice ještě není úplně zralá. Jo, že je ještě zelená, ale počka, to, ne, to je blbost, to je hladina, to už musí být na té poslední fázi. No jasně.
To je ta poslední fáze. Tak to je na této mapě takové speciální, že to nesesychá tak kukuřice. Tak to jsem nevěděl. Tak a jak začít? No, musím si trošku couvnout a vezmu to takhle. Tak a tak. A jsem docela zvědavý, a i kolik to ponese. Ta kukuřice, jako kolik, jaký bude výnos. Tak jedeme. No, ta animace nic moc teda. Aj to nechci, to chci. Jak je C-čko hned vedle V-čka, tak se to občas plete. Kurník, ale kukuřici jsem fakt nesklízel ještě. Ta Agor ne na téhle té mapě, ale co si z toho bude, jo? Tady jsem vymlátil jenom takový kousček a už je tam 182 litrů. Teď vůbec nic nevidím. No, ale tady to, tomuhle se věnuju, to je hezké, ale já musím trošku urychlit ten progres, takže já si to na chvilku vypnu teď a přepnu se sem a musím zajet vysypat, ještě to je nahlas. Mám to nastavené správně. Jo, ale dám to ještě trošku níž. Musím to vysypat a poslat ho tomu kombajnu, ať mám kam vykládat. Šup. Ale nebudu tam posílat toho krystala. Toho krystala využiju hned na to, aby to pole zkultivoval. Zkouším, jak to bude fungovat s kusplejem. Takže tady odpojím, třeba tady odpojím ty vlečky, to je jedno. Tak a vidím, že je docela opotřebovaný, tak já ho zajedu opravit. Brzdí, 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 ty brzdy jsou na prd. Tak, opravím. Toho. Tak a teď si vzpomenout, kde jsem dal ten kultivátor. Fuh, kde jsem ho nechal? Já si myslím, že tady někde v tom velkém hangáru, co je někde tady. Ne? Jo, je tam, je, dobré. A teď nevím, jestli je ten kultivátor zeservisovaný. Ale tak po jedné kultivaci si myslím, že bude ještě v pohodě. To je ten defaultní ze hry, tak tady tyhle ty stroje mají nějakou výdrž. No, ale čeknu to pro jistotu. Ja, tak je opravený, tak jsem ho musel po poslední kultivaci opravit, akorát si to už nepamatuju. Takže ale jsem zvědavý, jak to bude fungovat s kursplayem. Takže jdeme na to, jdeme nastavovat. Počkat, mě nejde cosplay.
mi nejde kurz play, to bylo, co to, jo, tak, já jsem si to tady asi přepl, protože jsem, už nevím proč, asi jo, jo, kvůli těm dveřím, že já vlastně ty dveře otvírám i pravým tlačítkem, tak jsem si to změnil na to ctrl delete, tak, to je, jo, levý ctrl plus delete, tak, tak a jdeme nastavovat, takže, tak, ano, a budeme dělat, kde to máme, ne, blbost, tak to zruším, počkat, já tu nemám totiž možnost, ne, takže jak to zruším teď, to potřebuju zrušit, tady tohle, to co mi našlo, ne, to mám, dobré, tak nechám to tak. OK, jo, teď, tak, teď potřebuju tohle. A tohle. To je jedna, pracovní šířka 5 metrů, počáteční pozice, aktuální pozice, automaticky, nechám to automaticky, podíváme se, jak to vygeneruje. Uvraj dáme, vajíčko je tupé, tak dáme 4x radši. No, 4x je 20 metrů, to je zbytečně moc. Dáme 3x. Tohle nevím, co je dobrý. Tak koukneme na to, jak to bude vypadat. Tak ukáž. Automaticky začíná tak blbě. Ne, počkej, já jsem to dal opačně. První uvraj, pak práce. Ne, to chci opačně, jenomže teď to nezruším. Sakra bly. Sakra fix, co teď? Znova, tak. No, tak, tady je konec. Tak, musím si zapnout to očko tady. No, to zase bude jezdit potom takhle šikmo, no. Ale tak bude to dělat ajíčko, tak to tak nevadí, si myslím. Si myslím, že to bude OK. Jde jenom o kultivaci. Hlavně, aby to udělal prostě bez toho, aniž bych mu nějak pomáhal. Tak a teď najít ten start. Jestli to bude stejné jak u kombajnu, tak ten start bude úplně na druhé straně. Jo, je tam, není tam. Počkat, tak kde je ten start? Jo, tady je, už ho vidím. Proč tak blbě? Jo, už to chápu vlastně, on začíná tady v tom rohu. Jo, tak, dobrý, tak a dáme mu nastavení na prvním bodě, aktivovat stroj a uvidíme, jestli si s tím poradí. Vypadá to, že to zvládne. No, pohoda. Je, bude ještě couvat. No, dá se to vytočit trošku lépe, ale ve finále dobrý. Nějak fungovat bude, nechám ho pracovat. Pošlu si tam tenhle traktor, aby mi odvážel tu kukuřici. Sice nemám nahranou trasu na kurz play na odvoz toho pole, myslím si, že to nebude potřeba z tak malého pole dělat, takže si tam jenom takhle ho pošlu prostě na tu klasickou trasu, co tady mám. Z farmy k poli 3 a 4, ok, to si načtu. Tak na prvním bodě, a kde je ten první bod? Někde tady při výjezdu tady z toho placu, jo. Tak, aktivovat a jede. Tak ten mi přijede a já můžu mezi tím krásně tady sklízet. Tak jedem.
to vyjde pod tím stromem. A jo, dobré, v pohodě. Ale tu animaci, to drcení té kukuřice mohli udělat trošku lépe. Jako tohle to je už staré. Tahle ta animace už je stará a v 19 jsem doufal, že přijde nějaká nová animace. Bohužel. To je prostě věc, která mi na farmingách nejvíc vadí, a to je animace, že nevypadá realisticky. Vůbec jako. To Cattle and Crops má ty animace mnohem hezčí u té kukuřice a celkově i u těch plodin. I to ohýbání těch plodin a tak, tam je to vychytanější. Akorát pořád Cattle and Crops prostě je tech demo. Není to prostě hotová hra, takže si to zatím nepořizuju. Jedině, že by to bylo v nějaké extrémní slevě, tak bych do toho asi šel, ale takhle ne. Jinak už jsem testoval nový Forge Read 514 a vypadá dobře. Akorát jsem ho nechtěl ještě teď do videa dávat, že tady tohleto ještě dodělám tady s tímhletím kombajnem. A nebudu ho prodávat, určitě ne. Tady tenhle ten kombajn si nechám, ten mám v plánu si nechat a pořídit si tu 514 toho Forge Reada a potom další žně budou sklízet dva kombajny na jednou, takže to bude o něco rychlejší, ale bude trošku komplikovanější potom ten odvoz, to znamená, že pravděpodobně budu muset se plně věnovat těm žním a nebudu mít čas dělat třeba na druhém poli. Ještě řeším momentálně, jak to dělat s tím převozem těch surovin do výkupu, protože jezdí traktorem, který jezdí 30 v hodině a s dvěma vlečkama za sebou, to je jednak neefektivní a jednak nerealistické, i když tam jsou ty plachty, ale stejně v reálu prostě se nesmí jezdit po cestách se dvěma vlečkama, pokud nemáte výjimku. Nevím, jestli to je ta výjimka i pro zemědělce, ale vím, že třeba kolotočáři mají nějaké výjimky, ale zemědělci myslím, že ne, že nemůžou na to mít výjimku a strašně špatně se s tím couvají, když máte dvě vlečky a je to takové prostě nepraktické. Takže řeším, co teď, jestli stáhnout nějaký mod na nějaký malý kamion, nějakou AV, nevím, jestli je, nedíval jsem se, myslím si, že asi nebude pravděpodobně žádná AV. Spíš tam najdu nějaký trambus nebo ifu nebo něco takového. Jednu jsem už našel, měla strašně malou kapacitu, jo. Takže tam bych musel si trošku pohrát s tím modem a trošku ho upravit, aby měla aspoň takovou kapacitu, aby se to vyrovnalo jedné té vlečce, aby to mělo aspoň těch 10-11 tisíc. Za to potom už můžu zapřáhnout jednu z těch vleček a bude to mít pěknou kapacitu, aspoň nějakých 22 tisíc dohromady. Jak tady mi to připadá až přehnané to prášení zase, jo? Jak jsem někde říkal, že to prášení je tu málo, tak tady u té kukuřice mi to připadá až moc. Co ten traktor? Doufám, že se nevrát. On se někde zasek. Čekat? Ne, kde je? Cesta se... Zasek se. Kde je? No jasně, že se zasek. Ty vole. Co jsi dělal, ty? Kde jsi vůbec? Jak ses tu vzal? Co jsi tady vyváděl? A teď jak se z toho dostat? Ty vole, tak tohle to se mi ještě nestalo. Už jsem
touhletou trasou posílal více, krát a jíčko a bylo to v pohodě. Tak to nevím, co vyváděl, teda idiot. Počkat, to má nastavené jako jednorázovou trasu. Aktivovat. Ne, nechci na prvním bodě. Dáme na nejbližším. Tak, on možná totiž to, já jsem mu nedal to, aby na konci zastavil. Co se tady stalo, jakože jsem nebyl. Já jsem mu nedal pokyn, aby na konci zastavil a on se možná otočil a chtěl jet znovu na ten start, už jakoby k té modré šipce. Přímkou prostě, tak to navalil tam někde do stromu. To jsou prostě věci, na které člověk musí myslet, když používá cosplay a nevždy na všecko myslíte, že se stane občas malá chybička. Kurde, ale tady touhletou malou lištičkou to bude nějakou dobu trvat, to vymlátit. Tak schválně, už ho vidím jet. Jo, ano, tohle to mi předtím nenapsalo, to znamená, že ten idiot dojel nakonec, otočil se a chtěl tu trasu jet znova. No. Já nevím, proč to tam není automaticky, když je to trasa prostě jenom z bodu A do bodu B. Není to dvousměrná trasa, je to prostě jenom sem. Proč? Tam prostě není automaticky dané to, že na konci má zastavit. Jako nechápu logiku, proč se jako vrací na začátek. Když dojede na konec. Nechápu. Ale ne. Už se mi to zakrylo zas. Tak. Odkryté, najedeš mi tady. Tak, ať nestojíš na cestě jak retard. Motor můžeš zhasnout. Tak a já už si to tady vysypu. I když to není plné, ale to nevadí. Já nevidím zase kam souhlu, takže to musím udělat bohužel takto. A bohužel pořád nedali do hry možnost manuálního vysypávání. Už od snad 11. nebo 13. prostě lidi potom volali, aby si člověk mohl sám zmačknout, kdy chce vysypat. Ale prostě ne, oni to tady nedají. Já vím, že na to byl mod v 17 i 15, že si to manuálně zapnete, ale do 19 jsem ještě ten mod zatím neviděl. Jinak u kukuřice mě baví sklízet kukuřici takhle kombajnem, protože nemusíte nějak přemýšlet nad tím, jak to jezdit nebo tohle. Můžete si udělat úvrati, kolik chcete, průseky neřešíte prostě vůbec, jo, protože žádné řádky z toho nejsou a jako je to úplně easy. Akorát ta animace je taková strašná. To se mi nelíbí. Jak vlastně prakticky ta kukuřice změní jenom texturu a ohne se, to je vše. A pomalu mizí. Mohlo to být trošku vychytanější. Tak ještě kouknu na toho krystala, jestli tam uvidím něco. Ne. Tak daleko nemám dohled. Tak ho musím zkontrolovat
A jo, pěkně mu to jde, šikovný. Jo, tenhle ten si zaslouží svůj plat. Byl bych rád, kdyby z toho pole bylo alespoň těch 50 000 litrů kukuřice, protože ty prasata toho sežerou fakt hodně a já bych chtěl, aby s tou kukuřicí vydrželi alespoň přes příští sklizeň. Jakoby, že teďka budu sadit pšenici a řepku a až tu další sklizeň budu sadit kukuřici a já nevím, třeba vyzkouším oves. A nebo já nevím, co jsem ještě nesadil. Ječmen, ten jsem ještě neměl. Ten bych mohl vyzkoušet. Podíváme se na to chvilku takhle, z exteráku, jak to vypadá. No, když se na to člověk dívá takhle, to vypadá pěkně, jako, jak ten kombajn jede, jako, vypadá to pěkně, akorát no, ta animace jako, není vůbec pěkná. A docela se divím, že tady ta kukuřice prostě nezežloutne. No, že je furt taková zelená, prostě jak na siváš. Ještě mě napadlo, protože někde v 17 jsem měl nějaký mod, nebo nevím, jestli to dělal mod, nebo přímo ta mapa tam měla zafixovanou nějakou funkci, že když jsem vysíval kukuřici, tak jsem si mohl rozhodnout, jestli chci, aby to byla krmná kukuřice, anebo kukuřice na zrno, jako jedlá kukuřice. A že jsem buď zasadil kukuřici, která vyrostla takhle obrovská a byla zelená a ta byla na síláž. Jako myslím, že šla a ji vymlátit, ale tam šlo jenom o ty textury, že vypadala jinak. A pak byla ta druhá, ta na, vlastně na kukuřici, prostě na vymlácení, tak ta vyrostla trošku menší a byla žlutá, jako by zeschla. Jo, tak jak to má být, prostě kukuřice se mlátí, až když je taková zeschlejší. Teda aspoň tak jsem to vždycky viděl, že vyjeli kombajny až v té fázi, kdy už to je přezralé, jako by ta kukuřice, až je taková vyschnutější, aby v ní nebylo moc vody. Protože já si myslím, že je to z toho důvodu, že když by se ta kukuřice mlátila ještě svěží, ještě prostě plná vody, tak by byl problém v tom, že by to potom mohlo splesnivět. Když to bude někde v síle nebo nahromadě, tak prostě to tak dělá. To dělá i obilí, jo, proto se obilí nesklízí v dešti nebo nějak vlhké, mokré, protože ono kombajny, dnešní kombajny to zvládnou vymlátit i v dešti, třeba pšenici nebo ječmen, to je jedno, ale potom je problém s tím uskladněním, že se to musí prostě pořád přehazovat ta halda, aby to a jednak nesplesnivělo a jednak samo nezahořilo, aby nedošlo k samovznícení, což se taky může stát. Když si zkusíte nasypat na hromadu vlhké obilí, tak zkuste tam potom do toho za nějakých pár hodin strčit ruku a uvidíte, jak to bude horké vnitř. Je to zajímavý jev, ale je to tak. Mám to vyzkoušené osobně. Tak a zase to vysypu.
se chci podívat na tu texturu, jaká je, no, strašná. Ta textura té kukuřice je nic moc. No, to je... A tak z dálky to vypadá pěkně, jo. Z dálky to opravdu vypadá jako kukuřice. To jo. Ale jinak je to také odfláknuté, no. No, ale přemýšlím, jestli v té sklizni nadále pokračovat, jestli natáčet dál, protože prakticky nevím, jestli je to zajímavé, takhle jenom sklízení. A nevím už, co bych k tomu dále řekl, takže to asi přeruším, to nahrávání, a potom to zapnu, až tady s tím budu končit, až to budu dokončovat, tak to asi teda bude pokračovat to nahrávání, jinak teď asi to přeruším, protože já nevím, jestli je to zajímavé nebo není. A nebo ne, já to ještě chvilku nechám, ale rozdělím to na dva díly zase. Ať to video nezabírá zas moc giga. Takže já se s váma pro tento díl už rozloučím. Děkuji, že jste se na video dívali. Pokud se líbilo, tak můžete zanechat like, případně nějaký komentář. Pokud byste chtěli něco, abych zlepšil nebo dělal jinak, nebo tak, budu rád za jakoukoliv radu. Takže nic, tak se mějte a v dalším videu čus.